V sobotu 19. května vyvrcholilo celoroční zápolení mezi družství házenkářů v kategorii starších žáků. Hustopeči hostili poslední z turnajů žákovské ligy, které se účastnilo 25 nejlepších týmů z celé republiky. Zápasy se hrály od podzimu do jara. Ten systém je tak, že se vlastně se hraje celou dobu turnajově po 5 turnajích, vždycky po 5 manšaftech, kdy každý potom s každým hraje 2x20 minut. V Hustopečích tak, jak obvykle, hraje 5 týmů, je to jeden domácí, momentálně jsou tady Strakonice, Jičín, Zubří a Liberec. Starší žáci z Legaty Hustopeče se do žákovské ligy nominovali svým skvělým loňským umístěním v jihomoravské lize a mohli si tak vyzkoušet hrát proti nejlepším týmům. Kluci z našeho družstva nemají vůbec zkušenosti tady s tím toto. Pro Hustopečskou házenou je to velký úspěch, že starší žáci hrajou celostátní soutěž. Ti ostatní týmy už to hrají několikátým rokem, jsou to kluci na to připravení, mají kvalitnější družstva, vyrovnanější družstva, to se samozřejmě odvíjí v tabulkách. Silná konkurence dávala házenkářům zabrat. Jako byly to určitě cenné zkušenosti, ale je to jiný level. No. To nestačí mi těm klukům. Vždycky hrajeme vyrovnaným v první půlku a druhou půlku prostě prohrajeme. Nám se hrálo dobře. Určitě jsme nazbírali hodně zkušeností. Myslím, že tam bylo i zlepšení. V lize líp hrajeme a tak. Zkušenosti starší žáci rozhodně zúročili. V neděli 20. května odehráli klíčový zápas proti týmu z Újezdu Brno a stali se vítězí Jihomoravské ligy.